den, dámy a pánové. Je mi opravdu velikou ctí, že mezi námi všemi mohu přivítat prezidenta naší republiky, pana Miloše Zemana. Pane prezidente, vítejte mezi námi, jsme rádi, že jste k nám zajel. Jsem také rád, že mohu přivítat hejtmana našeho kraje, pana Jiřího Běhounka. I další vzácné hosty, paní radní kraje Vysočina, pana starostu města a tak dále. Já budu velmi stručný, protože pan prezident je velmi dobře obeznámen o naší škole, tak si dovolím jenom poznamenat něco málo k tomu sálu, ve kterém se teď nacházíme. Tahle ta vlastně budova byla postavena někdy v těch koncem 70. let minulého století a bylo to postaveno jako energetické učiliště, už to dneska trošku zaznělo. A vlastně tohle ten sál byl vlastně původně postaven jako trenaže pro zavážení paliva do reaktoru. Bohužel k tomu už nikdy nedošlo, nebo bohužel, prostě k tomu nedošlo, postavilo se to v Dukovanech a tady se to nikdy už nedokončilo a bylo to skladováno jako sklad. Takže my jsme to vlastně 30 let nemohli používat pro výuku, protože to byl sklad a my jsme to nesměli pro výuku využít. A díky vynikající spolupráci kraje Vysočina a skupiny ČES se podařilo přebudovat tenhle ten sál vlastně na to, co vidíme dnes, a my jsme za to strašně rádi, protože škola našeho typu, kdy máme bezmála 1200 žáků, 175 zaměstnanců, tak ten sál opravdu potřebuje. Takže to je jenom pro připomínky, jak jsme se vlastně k tomuto dopracovali. Nebudu zdržovat, je to především o diskuzi, poprosím o krátké úvodní slovo pana hejtmana Jiřího Běhounka. Vážený pane prezidente, milí Miloši, vážený pane řediteli, vážené dámy, vážení všichni pánové, milí studenti. Já už jsem na setkání s vedením školy řekl větu, kterou si dovolím opakovat. Samozřejmě, že je pro kraj Vysočina mimořádnou ctí a může se vašimi úspěchy a vaším nasazením chlubit. A jsme velice rádi, že ta úzká spolupráce naší školy, kraje a Atomky v Dukovanech se tak rozvíjí. Já vám děkuju všem za nasazení, ať jsou to učitelé, studenti, ale i ostatní pracovníci, protože potom můžeme předvést Skypany a můžeme panu prezidentovi ukázat, že prostě tady pracujeme. Mějte se moc krásně a děkuji panu prezidentovi, že ve svém programu si zvolil tuto školu. Pan prezident. Takže teď to je na mě, vážený pane hejtmane, milý Jiří, vážený pane řediteli. Dámy a pánové, já bych chtěl v úvodu poděkovat vaší hudební skupině. Možná, že jsme opravdu slyšeli druhou Anetu Langerovou. Kdysi jsem sledoval pořad Superstar a uvědomil jsem si, že na rozdíl od Anety Langerové téměř nikdo z vítězů této soutěže neobstál na trhu populární hudby, protože i to je druh trhu a více či méně zanikl. Aneta Langerová má dvě krásné písničky, vedle Odyživé, také Křídla motýlí, ale přiznávám se, že když někdy v rozhlese poslouchám auto a její písně, tak žádný třetí hit jsem neslyšel. A tohle úvodní slovo říkám proto, abychom si všichni uvědomili, jak obtížné je obstát v konkurenci. A je úplně jedno, jestli je to konkurence zpěváků, řemeslníků nebo například politiků. Chtěl bych vám blahopřát k tomu, že jste si vybrali obory technické nebo přírodovědné, které jsou skutečně perspektivou v průmyslové zemi, jakou je Česká republika. Vždy jsem kritizoval přehnaný důraz na tzv. Humanitní obory, protože si vzpomínám na slova svého bývalého ministra průmyslu Mirka Grégera, který říkal, průmysl nás živil, živí a bude živit. A teď to zjistili i další země a vracejí se ke konceptu, kterému se říká reindustrializace. Takže ať už vaši volbu ovlivnila vaše svobodná vůle, a nebo třeba i vaši rodiče nebo učitelé, v každém případě
k vám k této volbě. Blahopřeji, vsadili jste na dobrého koně. No a protože smyslem našeho setkání je diskuze a nikoli dlouhé přednášky, děkuji vám za pozornost a předesílám, že zcela v závěru tohoto setkání vám řeknu jednu výbornou anekdotu o sobě. Děkuji vám, pane prezidente, já jenom mě napadla poznámka, jestli by ta anekdota nebyla na úvod třeba taky zajímavá, ale necháme to nakonec. Já teda využiju té příležitosti, že mám slovo a dovolím si položit na vás první otázku. Máme tady zástupce i našich žáků ve věku řádově 15-18 let a napadlo vás někdy v tomto věku, 12, 15, 17 let, že budete prezidentem? Tady nejsme v Americe. Americký kluk už tak od 10 let sní o tom, že bude americkým prezidentem. Víte, v Americe je prezident hlavou exekutivy, což v České republice neplatí a také nikdy neplatilo. Za komunismu byl hlavou exekutivy de facto generální tajemník komunistické strany a de jure předseda vlády. V demokracii je hlavou exekutivy předseda vlády. No a z toho vyplývá, že ten prezident není zase tak atraktivní povolání, abyste o něm sněl již ve věku 10 let. Ale v tomto věku jsem sněl o tom, že budu hajný, protože jsem četl knihu Kája Mařík, ta byla tehdy zakázána, ale vždycky se našel nějaký exemplář a to je vlastně oslava přírody a lesa. No a když mě bylo znemožněno státi se hajným, toužil jsem potom státi se důchodcem. Tento sen se mi vyplnil, alespoň dočasně. Tak děkuji za vaši odpověď a nyní je to opravdu na vás, dámy a pánové, milí žáci, pokud se přihlásíte, Ondřej, tady je můj rychlý posel, přiběhne za vámi s mikrofonem a můžete položit otázku, takže prosím, kdo se hlásí. Tak, máme tam prostřed, ano, děkuji. Dobrý den. Prosím vás, co říkáte na naše fotbalisty na Euro? Děkuji. Já jsem se setkal asi před týdnem na hradě s týmem našich fotbalistů před 40 lety. Tým vedený Antoninem Panunkou, autorem Dloubáku, v Bělehradě. A zlatá medaile. Zlatá medaile. A tak jsem se jich ptal, co by doporučili dnešním fotbalistům, ale hlavně dnešním trenérům. Protože za neúspěch může vždycky trenér a za úspěch ti hráči. No a oni říkali, jak to je strašně jednoduchý, vyberte takové fotbalisty, kteří mají stejné kvality, jako jste měli my. Říká se tomu knížecí rada, ale ve skutečnosti si myslím, že porážku máme brát sportovně, že z ní nemáme dělat národní tragédii a že máme dělat všechno pro to, aby se to příště vyhrálo. Děkuji, prosím, další dotazy. Tam dotaz, ano, děkuji. Dobrý den, já bych navázala na tu otázku, která tady padla z toho sportu. Pane prezidente, o vás je známo, že nejste nějakým velkým fanouškem sportu, ale přesto sportovce ve svém úřadu přijímáte. A mě by zajímalo, kterému tomu sportu fandíte nejvíce a proč? Děkuji. Tak zaprvé, já přijímám všechny sportovce. Dříve bylo na hradě zvykem, že na hradě byli přijímáni pouze ti olympijáci, kteří získali nějakou z medailí. No já jsem změnil tento styl a přijímám všechny olympioniky, protože vždycky se vám může stát nějaká nehoda, upadnete nebo něco podobného a roky tvrdého tréninku jsou pryč. A vy odcházíte a samozřejmě, že sportovní novináři k
kteří jsou stejné hyeny jako političtí novináři, po vás napíší, že jste za Zenitem. Teď jsem dával Petrovi Čechovi cenu fotbalisty roku a tak jsem mu říkal, Petře, když vychytáte nulu, budou o vás psát, že jste genius. Když pustíte gól, tak právě o vás budou psát, že jste za Zenitem a že byste měl odejít. A bude to psát stejný novinář. Rozumíte? To je na tom to nejhorší. A k vaší otázce, který sport je nejoblíbenější? Šachy. Zcela určitě šachy. A prosím, račte si laskavě povšimnout, že je to jediný sport, kde se nefauluje. Já musím k tomu dát jednu poznámku, že pane prezidente, teď jste mi úplně vyrazil trumf z ruky, protože my jsme pro vás měli něco připraveného, mělo to být vyloženě překvapení a teď se to teda nějak nepovedlo, ale dobře. Prosím další dotaz. Nikdo nemá dotaz. Ano, prosím. Dobrý den. Pane prezidente, já bych se vás chtěl zeptat na to, vy už jste teda to vyjádření podal Pelřimově, ale ještě, jestli by se to mohl vysvětlit i pro nás, ohledně toho rozstříhání toho státního symbolu vaší vlajky. Děkuji. To právě není, pane kolego, moje vlajka. To je ten základní laický omyl. Prezidentská standarta je jeden ze šesti státních symbolů. A není to standarda sepjata s jakoukoliv osobou prezidenta, protože v opačném případě by to nebyla standarda Masarykova, Benešova, bohužel i Háchova, no ale co se dá dělat, v naší historii jsme měli různé prezidenty a samozřejmě i prezidentů demokratického Československa a později České republiky. Takže opakuji ještě jednou, není to standarda žádného konkrétního prezidenta. No a její stržení ze střechy a následné rozstříhání je samozřejmě neúcta ke státnímu, ani ne tak prezidentskému, jako státnímu symbolu. No v Americe, kde na každém domku máte viset americkou vlajku, by vám asi dali přes hubu. No, tady stojí před soudem a nechme na nezávislém soudu, jaký soud jim vyměří. Ale zase bych to nezveličoval, myslím si, že to určitě není hlavní zpráva dne. Jenom mám pocit, že název té performanční skupiny by se měl vyslovovat podle hesla Piš, jak slyšíš, to znamená odděleně stop. Děkuji, prosím o další dotaz. Ano. Dobrý den, pane prezidente, já bych se vás chtěl zeptat, co si myslíte o výstupu Evropské unie, Británie z Evropské unie. Dobrý her je už zdomácněný pojem, kterému se říká win-win strategy. Strategie, kdy vyhrávají obě strany. Já jsem autorem pojmu lose-lose strategy, což je kontrární pojem, kdy obě strany prohrávají. A přesně toto je případ Brexitu. Prohrává Británie, která možná už nebude velká, protože se dá očekávat, že Skotsko znovu vyhlásí referendum, vyhraje skupina zastánců nezávislosti a Skotsko poté vstoupí do Evropské unie. A bez Skotska už Velká Británie opravdu není veliká. Prohraje i Evropská unie a může si za to sama, protože její vedení nevyniká z
zvláštními politickými schopnostmi, a to bych ještě řekl s maximem zdvořilosti, který jsem schopen. A v každé politické organizaci rozhodují vedoucí osobnosti, a to v kladném i záporném případě. Takže kromě toho, že se zeslabí trh Evropské unie, protože Británie je třetí největší evropská ekonomika a lze očekávat, že bude chtít jakousi splendid isolation, která byla častá v její historii, a ohradí se protekcionistickými bariérami. A samozřejmě výrazně klesla i důvěra v Evropskou unii, pokud jde o případný další exit, tak bych ho očekával spíše u zemí, které jsou takzvanými čistými plátci. My jako Česká republika dostáváme z Evropské unie na fondech nebo dotacích ročně asi 200 miliard korun. No a neberte to. Takže vystupovat z Evropské unie, která nám dává tuto částku, pětinu našeho státního rozpočtu, by bylo naprosto absurdní. Ale ti čistí plátci, Británie byla jedním z nich, ti možná v tomto pokušení budou. Děkuji. Prosím o další dotaz. Ano, tady je. Pane prezidente, vy říkáte, že dostáváme, ale kolik dáváme těch peněz do té Evropské unie? No, to je právě to, že jsem zapomněl říct, že to je čistý zisk, to znamená rozdíl mezi dotacemi a příjmem. A ten příjem do Evropské unie je v dnešní době asi 30 miliard korun. Dobře, děkuji. Prosím, další dotazy. Ano. Zatím vzadu, ano, děkuji. Děkuji, dobrý den, pane prezidente, rád vás vidím taky tak naživo. Moje jméno je Miloš Lempar a chtěl jsem se zeptat na jednu věc. V této zemi některé pochybné existence si hrají s červenýma kartičkama, v tom lepším případě prosím po vás hážou nějaké předměty, pak třeba vetujete nějaký návrh nějakého ministra, vzápětí jste nějak přehlasován, opravdu vaše pravomoci prostě nejsou tak, jak, takové, jaké bych si představoval. Jak tady celkově tady tuhletu státní schizofrenii lidsky snášíte? Děkuji. Já se obávám, že tohle je udělat každého politika obecně a prezidenta zvláště. A teď jsem na internetu viděl video, jak někde v Sasku vypískali německého prezidenta Kouka, když Donald Trump kandiduje na amerického prezidenta, tak jeho odpůrci taky přijdou do různých měst a dělají tam randál. To je samozřejmě břemeno demokracie, v diktatuře tohle nemáte. A přesto tvrdím s Winstonem Churchillem, že demokracie je sice špatný způsob vládnutí, ale ty ostatní způsoby jsou ještě horší. Jinými slovy, je to, co vy právě uvádíte, daň za demokracii a já ji stejně jako jiní politici doma i v zahraničí ochotně platím. Dobrý den, pane prezidente, já bych chtěl dotazy. Můj první dotaz je, jaký máte názor na bombový atentát v Istanbulu? A můj druhý názor, když ostatní, jestli se sám mohu řutit. Přejmě, až končíme, budeš zarád. A pokud jde o názor na bombový atentát v Istanbulu, je to stejné jako na ostatní bombové atentáty. Právě dnes jsem posílal kondolenční telegram tureckému prezidentovi Erdoganovi. Zajímavé na tento atentátu je snad jenom to, že pokud vím, tak se k němu zatím nikdo nepřihlásil, i když je podezříván Islámský stát.
Ale ten islámský stát má tu vlastnost, že se chlupí dokonce i těmi atentáty, které nespáchal. Natož by se nechlubil těmi atentáty, které připravil. Takže tady je něco zvláštního, ale nezávisle na tom, samozřejmě je to zbabělost. Když bojujete s ozbrojenými lidmi v pořádku, ať jsou to policisté, ať jsou to vojáci, ale vraždit civilisty je v podstatě nejhorší zločin, kromě zločinu genocidy, což je ovšem vraždění civilistů ve velkém, takže něco totožného. Čili odsoudit bohužel teroristy nemůžeme vyslechnout, protože všichni tři se vyhodili do povětří, pokud vím, ale přesto si myslím, že se může při dobré práci policie vypátrat ta síť nebo agentura, která tento atentát připravovala. Já děkuji za tuto odpověď a prosím další dotaz. Modrá košile. Pane prezidente, já bych se vás rád zeptal, jestli Česká republika je chráněna před těmi těma útokama z Islámského státu. Děkuji. Pokud nám kdokoliv bude vykládat, že žijeme v naprosté bezpečí a že nám nic podobného nehrozí, buď je lhář nebo je idiot, jedno nebo druhé. Samozřejmě, že toto nebezpečí hrozí každé zemi, teď byl už dávno New York, ve střednědobé minulosti Londýn a Madrid, v nedávné minulosti Paříž, Brusel a teď například Istanbul. A že tato série bude pokračovat, o tom snad nikdo nepochybuje. Ti teroristé si většinou vybírají hlavní města a konec konců ten výčet, který jsem uvedl, tomu nasvědčuje. New York sice není hlavní město, ale je to nejdůležitější město. A v těchto hlavních městech si vybírají objekty, kde mohou zabít nejvíce lidí. To může být letiště, to může být nádraží, vlakové nebo autobusové. Nemyslím si, že to může být jaderná elektrárna, tam zase tak moc lidí není. Takže Dukovany asi nebudou primárním cílem teroristů. Ale obávám se, že to může být právě Praha, podle tohoto modu operandi. No a v Praze, kupodivu nikoli Pražský hrad jako celek, k mé kanceláři by teroristé zaproudili, protože tam je tolik chodeb, že ani já se tam nevyznám. Ale například taková katedrála svatého Víta je poměrně snadno dostupný objekt, kde právě teď alespoň instalujeme bezpečnostní rámy, abychom alespoň částečně toto riziko zmírnili. Dobře, děkuji za odpověď. Prosím vás, dámy a pánové, dáme poslední dotaz a určitě se všichni těšíme na ten závěr tady toho vtipu. Takže poslední dotaz. Ano, prosím. Dobrý den, mé jméno je Jakub Šoma a bych se chtěl zeptat, jakou jste se měl cestu. No, těch zatáček bylo hodně. Rychlost byla nepřiměřená těm zatáčkám, ale jeli jsme tak, aby jsme dojeli včas a včas, když jsme dojeli. Protože když politik nebo kdokoliv jiný přijede pozdě a uchází se o vaši důvěru, no tak první chyba, kterou udělal, je právě ten pozdní příjezd. Takže ano, jeli jsme včas, jeli jsme rychle, samozřejmě, že jsme neporušili žádný dopravní předpis. Děkuji a nyní jsme očekávání teda toho závěru v podobě vtipu. Ano, víte, člověk si má dělat legraci
především sám to sebe, protože jedině tak má právo dělat si i legraci z těch druhých. A myslím si, že následující anekdota, která je stará minimálně 20 let a kterou velmi rád vyprávím, to dokládá. Začíná docela hezky. Václav Klaus a Miloš Zeman přijdou do pekla. No a v pekle je vítá ďábel, který sedí na svém trůnu. Jako první před ďábla předstupuje Václav Klaus. Vedle ďáblova trůnu se zjeví příšerně ošklivá, tlustá, špinavá a zapáchající babice, která má 5 brat, 18 bradavic, vrásky, šedivé vlasy. A ďábel říká: Václave Klausi, máš mnoho, mnoho hříchů. A za tyto hříchy tě odsuzují k tomu, abys po celou dobu svého nekonečného pobytu v pekle kopuloval s touto babicí. Babice Václava Klause popadne a zmizí s ním v hlubinách pekla. Jako druhý předstupuji před ďáblův trůn já. Vedle ďáblova trůnu se zjeví Klaudie Šiferová. A ďábel říká: Klaudie Šiferová, máš mnoho, mnoho hříchů. Pane prezidente, nyní bychom přistoupili k předávání vysvědčení, ale než k tomu přistoupíme, já mám na vás velkou prosbu. Já bych strašně rád vás poprosil, kdybyste se podepsal do pamětního listu za naši školu, a abychom měli důkaz, že jste u nás ve škole opravdu byli. Máme to dokonce dvakrát, protože my jsme velká škola na několika místech, tak abychom to mohli využít. Děkuji. Že jste byli zatím nejlepší, nejaktivnější a měli jste nejvíc otázek, tak si zasloužíte i 3, ale to pařit a nemáte stačí. Tak já se to lepším. V nadazvosti na předchozí anekdotu podotýkám, že to trošku vám vrací. Děkuji i za tu trošku. Pane prezidente, nyní teda bych si vás dovolil požádat, že bychom se postavili, aby nám tady trošku udělali místo na to předávání těch vysvědčení. Takže vás poprosím, abychom se postavili a kolegyně, kolegové nám tady udělali bleskutklé místo, abychom mohli předávat vysvědčení. Vysvědčení poprosím tady někde ke mně. A vysvědčení budeme předávat vlastně nejlepším žákům naší školy a bude to napříč jak obory, tak napříč i napříč i jednotlivými ročníky. Takže ještě chviličku strpení, než se nám bude tedy odstranit stoly. Děkuji. Už se to chýlí a nyní tedy poprosím žáky, kteří převezmou vysvědčení, aby nastoupili sem k nám na pódium. Já poprosím vás, pane prezidente, jestli byste mohl takhle ještě kousek ke mně. Takže poprosím žáky. Já si převezmu ona vysvědčení a kolegyně paní Nechvátorová přečte jednotlivá jména těch žáků, kteří s vaší rukou a s rukou pana hejtmana převezmou vysvědčení. Takže můžeme jít na to. Děkuji. Dobrý den. Vysvědčení s rukou pana prezidenta republiky a pana hejtmana převezmou tito žáci.
Miroslav Rouča, obor počítačové systémy, třetí ročník. Josef Růžička, technické liceum, třetí ročník. Simona Uhrová, technické liceum, druhý ročník. Andrea Papírníková, technické liceum, první ročník. Děkuji panu prezidentu za předání vysvědčení a žákům, a poprosím, aby se vrátili na svá místa. Děkuji. Pane prezidente, přiblížil se záměr návštěvy u nás ve škole a tohle je to, co mělo být to překvapení, které tady už vznělo. Já myslím, že snad nebudete se na mě zlobit, když prozradím, že máte jednu neřest, a to je koření, to nebudu dál komentovat, ale právě jsem chtěl říct, že vy proti tomu bojujete, že jste aktivní sportovec. A právě jsem chtěl položit otázku, kdo ví, jaký sport provozujete, a vím, že hrajete šachy, já si dovolím. Je to výrobek našich pasířů, kteří reparují. Kteří tento výrobek vyrobili, je to speciální pro vás, je to naprosto originální a věřím, že vám to zpříjemní vaše chvíle při šachových praktikách. Takže to je pro nás od naší školy. Pane řediteli, pokud jde o vaši poznámku ohledně kouření, dovolte, abych citoval Marka Twaina,
který řekl, není nic snadnějšího, než se od naučit kouřit. Já sám jsem to již dokázal nejméně stokrát. Děkuji. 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 Děkuji.